Kristýno, jsme tady na projekci filmu Matka v trapu. Jak vy vlastně zvládáte pracovní nasazení a dvě děti? No, někdy je to komplikovaný, ale naštěstí mám pomoc vícero lidí, mám samozřejmě manžela, chůvu a máme i školky, jesličky, takže to mi extrémně pomáhá v tom prostě ty děti na chvilku přes ten den zabavit, abych mohla se právě věnovat tady těm pracovním povinnostem a abych se prostě nějak pořád rozvíjela, učila a prostě zůstala nějakým svým způsobem svá. Nicméně zažila jste i vy někdy jako takový ten pocit, že si fakt jako potřebujete oddechnout, že byste nejradši od toho mateřství na chviličku někam utekla? No většinou, myslím si, že takovýhle pocity má každá maminka, když musí být několik týdnů doma s dětma nemocnýma, když prostě si to jeden předává na druhýho a dáte ho, uzdravíte ho a pak zase přijde s jinou nemocí a někdy to trvá i měsíc, takže to si myslím, že vyčerpá každou ženu, že prostě se musí tady té rodině podřídit, že se prostě musí vzdát nějakých svých povinností nebo nějakých svých aktivit, činností, který prostě má třeba naplánovaný a to si myslím, že každá maminka ocení, když prostě ten manžel, partner, kdokoliv přijde a dá pomocnou ruku a řekne prostě zlato, tak si běž odpočinout, já vím, že toho na tebe moc a prostě převezme třeba tady tohleto břímě, i kdyby to prostě bylo jenom to, že uvaří čaj nebo že prostě napustí vanu nebo něco takového, tak to si myslím, že potom touží každá žena a v tady těchto momentech si každá žena určitě představuje, že by chtěla být prostě někde třeba u moře. Každopádně každá maminka si určitě někdy projde takovou nějakou krizí nebo nějakou depkou. Měla jste i vy třeba někdy jako takový vnitřní pocit, ježišmarja, jsem ta nejhorší máma na světě? Určitě, myslím si, že každá máma má tady tyhle ty pocity, že prostě nestačí, že se třeba dětem málo věnuje, nebo že je moc úzkostlivá, nebo že si věci moc bere, nebo že to moc hrotí, nebo že prostě se o ty děti moc strachuje, je to hrozně moc a já si prostě pořád říkám, že ty děti jsou takový, že my si to třeba bereme někdy až moc jako osobně, ale že ty děti jsou prostě že se ze vším hnedka jako líp vypořádají než my, že si ty věci neberou třeba tak k srdci, nebo že to tak neprožívají, jak my si třeba myslíme, nebo že prostě tak jako dokážou proplout životem úplně hravě snadno a že člověk pak díky nim má i určitý nadhled a snaží se třeba já to tak mám, se jako vždycky nastavit na tu jejich vlnu toho dětského myšlení a prostě nedělat si starosti a proplouvat s nima ve srandě a v pohodě. Razíte takovou tu volnou výchovu a nebo naopak si myslíte, že by prostě ty děti měly mít nějaký určitý pevný hranice a někdy prostě třeba i zvýšíte hlas nebo jste někdy přísná? Určitě, myslím si, že ty děti musí znát hranice, musí vidět, kdo je rodič, jaký tam jsou mantinely, ale co se týká jako hraní a zlobění a nějaký tady týhletý volnosti, tak to jim prostě nechávám, protože vím, že na to třeba ještě ty mozkový buňky nemají a je to zbytečný prostě to nějak extrémně hrotit, protože to stejně budou dělat a stejně prostě dokud se oni sami nepoučí tím životem, tak prostě to budou dělat nebo zkoušet nebo nějak pokoušet. Takže v tomhle tom nechávám volnou ruku, ale jako určitě jsou tam nastavený mantinely a dokážu být i přísná máma, která prostě zvýší hlas. Stalo se někdy, že jste opravdu měla o dítě jako nefalšovaný, jako veliký strach? Myslím si, že zatím ne. Zatím ne. A doufám, že nějaký takovýhle velký strachy ani nepřijdou, že prostě se to budeme vždycky snažit nějak vykomunikovat a nějak tomu předcházet a jako určitě nějaký strach mám, když prostě se třeba dozvím nějakou, že se mu něco stalo, nebo že zakop, nebo že prostě volají ze školky, že třeba se mu ulomil kost zubu, tak to je samozřejmě nějaká věc, která mě jako trápí a mám starost, ale že bych ještě měla nějakou obrovskou prostě starost, tak to zatím ještě ne, myslím, že tady ty velké starosti přijdou, až ty děti prostě budou větší, že teď to jsou jenom takový škrábanečky nebo prostě nějaký maličkosti. Malí děti, malí starosti, velký děti, velký starosti, že jo. A umíte si představit, že by třeba přišlo ještě třetí dítě, nebo dvě už prostě stačí? Momentálně jsem ve fázi, že mi dvě fakt stačí. A jsem ráda, že mám dva kluky, že prostě už vím, do čeho jdu s tím mladším synem a že si prostě vyhrajou, že mají podobné hračky, podobné oblečení a že prostě jsou to kluci a že doufám, že budou nejlepší kámoši. A nějakou jako právě holčičku, nebo ne, já vím, že to je takový blbý říct, nemrzelo vás, že jste třeba nemáte holčičku, to je takový jako pitomý to říct, ale jestli jste třeba někdy jako
když jste byla těhotná, nad tím uvažovala, to by bylo fajn mít holku? No tak já jsem každý těhotenství toužila mít holčičku a jelikož už jsem byla 5x těhotná a 5x to byli kluci, tak vím, že prostě mi ta holčička asi není souzená, takže si myslím, že prostě zůstanu u těch kluků a že prostě budu mít tu zodpovědnost na bedrech, že prostě musím vychovat ty skvělý gentlemany a hodný kluky, aby prostě nezlobily ty holky, jako nás chlapi občas zlobí, že jo. Takže doufám, že se mi to povede a že prostě kluci budou hodní a že budou mít holky rádi, že se o ně budou hezky starat a budou gentlemani. Já teďka nevím, jestli jsem dobře slyšela, 5x těhotná. A jak jste se vyrovnala s tou situací, že to prostě nedopadlo? To muselo být strašně těžký. Bylo to těžké, ale brala jsem to prostě jako osud, že tak to má být a prostě jak to je někde nahoře napsaný, tak to prostě je. To jako, když se to stalo poprvé, tak to se stalo vlastně poprvé před Elíkem, kdy to prostě byl spontánní potrat, když se to nedalo některak ovlivnit. Pak samozřejmě po Elíkovi, když už jsme toužili po sourozenci, tak to bylo bolestnější, že prostě se nám to nedaří, nebo že to nejde, že tam jsou nějaký problémy a že to nevyšlo. Takže to jsem samozřejmě brala hůř, ale nikdy jsem jako nepropadla do žádné deprese, nikdy jsem prostě si to nevyčítala, nikdy jsem to nevyčítala manželovi, rodině, nikomu jinému. Prostě tak, jak to bylo, tak to bylo. No a nakonec se to povedlo. A máme dva zdraví, krásný kluky, takže já jsem ráda. A všechno se děje z nějakého důvodu a všechno byl prostě ten správný timing. A povedlo se to potom nakonec přirozenou cestou, nebo jste využili nějakou kliniku? Jako my jsme s otěhotněním neměli nikdy problém. Jako já jsem podle mě extrémně plodná, takže když kolem mě manžel projde, tak já jsem byla vždycky těhotná na to tata. Takže tady ten problém určitě nebyl, ale byly tam nějaký jiný prostě zdravotní problémy, který ty těhotenství ukončily. No. Takže jste věděla vlastně, v čem je zakopaný pes? Jo, věděla a byla jsem s tím smířená, prostě věděla jsem, do čeho jdu, jaký tam jsou rizika a že to nevyšlo, to je prostě osud.